Velice, děkuji. Děkuji. Děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji, dobrý večer, dobrý večer. Jsem čet, že v německém Kýlu, kde vládnou nějaký jurozelená radnice, chtějí zakázat couvání. Že prý zjistili, že to couvání způsobuje strašné nehod. Couvání s autama, abyste měli představu. A tak jsem si říkal, to už asi úplně zešíleli. Tak jsem se šel podívat podrobně, že oni zakazují jenom couvání do garáží, z garáží, na pozemky a z pozemku a tak dále. Což je často neuskutečnitelný. No, protože pokud nemůžete couvat, tak když tam zajedete popředu, tak jak vyjedete, už nevyjedete nikdy, to je zřejmě to, o co jde. A nebo tam musíte nacouvat, abyste mohli vyjet popředu, což je prej záměr právě těch zelených, abyste všude vyjížděli popředu. Někdy na to, abyste mohli vyjíždět popředu, potřebujete zajet pozadu, pokud nemůžete tam, co jedete popředu, se otočit, abyste zpátky jeli popředu. Což je možná na zelený v Kýlu moc. A že jsou tam trošku hnutý, jsem pochopili, protože když jsem se díval dál, co tam ještě vymysleli, tak prosím vás, oni zakázali, nebo chtějí zakázat jízdu na koni v lese. Já nevím, chráněj les nebo koně, toho člověka určitě ne. Ale buď les nebo toho koně, no myslím si, že ty už jsou hodně zelený. Tak, je tady pan Odvárka, je, a bílej nádherně. No. Už to tam máme, ano. Prosím, zvoňte, pokud vám nikdo neotevře, posekejte trávu, děkuji. Docela dobrý návod. Čeka přejde hned chuť zvonit znova. Tady, zdravte prosím nahlas a zřetelně, jsem nedoslýchavý, slevy dát nemohu, jsem zaměstnanec, ne majitel. Zdáli se vám cena zboží vysoká, vím, kam si ho mám strčit a co vám mám políbit. Děkuji za pochopení. To vyřídil dopředu. Ředitel školy prohrál v kasínu peníze na plavání, obědy i výuku v přírodě. Modrá, červená. No, taky dobrý. A diskuze, aplikace muži chybně poradila, že je houba jedlá. Skončil s otravou na jednotce intenzivní péče. No to jsou ty aplikace, člověk. A tady pod tím je napsáno, snědl jí? Snědl. Takže aplikace nelhala a houba byla jedlá. A když si k vám naposledy čichnul pes, v září na letišti, udělal mi tím dost problémů. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Dejdar. Můj milý kolega Martin Dejdar, herec, sportovec, organizátor, on je jako všetečnej takový. On je hyperaktivní vody jak živá. A já to vím proto, že já, když tyhle lidi hyperaktivní jsou v mý blízkosti, tak na mě jde únava, já se cítím hned unavený. Oni mě odsávají energii, takže počítejte s tím, že za chvíli se přestanu bavit úplně. Co všechno děláš teďko? Teď momentálně. No, co, a řekni všechno, co děláš. Všechno, co dělám, dobře. Ano. Tak natáčím seriál. Staráme se o chod v Ypsilonce. Připravujeme charitativní zápasy s naším hokejem. Hokej, no to je... Hraju divadlo a na příští rok připravujeme nějaký další věci a do toho spoustu jiných, které už ani nevím. A pomáhám jednomu kamarádovi s takovým moc dobrým seriálem. No a pak máte nějaký, ty s Ozákem děláš ještě něco? Jo, a tohle, no to taky. Ty už to zapomínáš, to už všechno děláš. Ty to děláš tolik, že ne, já už to ani nepočítám. Že už si to ani nepamatuješ. Přesně tak, no. Máš pravdu. Ale a to, že si nevím, ještě říkám, že je hyperaktivní, tak jak dlouho jsi lítal do Ameriky? 3-4 roky? Čtyři roky. Ano. Jako někdo do Benešova, tak to Martin do Ameriky, no je to tak? Je to tak, ano. Na Floridu nebo kam? Na Floridu, ano. No, to by mě odvezli do blázince. Fakt? No tak jak často tak lítal? Tak záleželo na tom, jak jsem měl čas, no. Čili tak mi dali tak jednou za měsíc, měsíc a půl.
si letěl tam. Jsem letěl na chvíli a zase zpátky. Zpátky. A zase na chvíli. Zase na chvíli a zase zpátky. Zpátky, ježišmarja. No, ale pak s tím hokejem, tak to je tvoje vášeň, že jo? To je vášeň už 20 let. My vlastně díky seriálu Poslední sezona, kde byl v hlavní roli tým, tak my jsme potom se s klukama domluvili, že ten tým bychom si půjčili a dělali bychom s ním vlastně, když se začal vysílat ten seriál, charitativní exibice, no a už je to 20 let. Pak si pamatuju, bruslil tu pohádku přece, to se... Jo, Mrazík, no, ale já jsem nebruslil. Ne? Ne, my jsme byli rozděleni na bruslaře a suchozemce. Jo. A já jsem teda patřil mezi suchozemce. Jo, to jsem seděl, bude ty jinak s velkou vášní bruslem. To jo, ale samozřejmě těm profíkům bych se přece jenom nevyrovnal. No a teď jsem koukal, že hraješ v Národním. Ano, to se mi splnil takový sen ve Stavovském divadle. Ve Stavovském divadle v úžasném představení Bílá voda. Bílá voda, jo, to je podle té knížky. Ano, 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 Kateřiny Tučkové. Tak ty jsi v Epsilonce asi 50 let, ne? Ano, plus minus, ano, je to tak. Ale tak to je docela zajímavý, i rajcovný něčím, ne? Si zkusit napojit proti Ypsilonce Národní divadlo opravdu úplný protipo. Naprosto. Jako i prostorově. Se vším všudy. No. Z druhého suterénu vlastně do prvního patra. No. Mě to fascinuje, já se ti musím přiznat, že já, když jsem hostoval v Karlíně, v Karlínském divadle. Jo, to je pravda. Před 20 lety zpívání v dešti, tak mě všichni jako strašili, jak přijdu na to jeviště. A že to je velký. Z toho obrovský a největší v Evropě a prostě ta ratejna před tebou. Mě to fascinuje. A já teda se ti přiznám, já jsem tam nejradši sám. Jako v tom velkém divadle. No, na tom jevišti. Ne v divadle, tam jsou lidi, takhle jako hezký. Já jsem právě chtěl říct, že to by byla už nějaká porucha, kdybys tam chtěl být úplně si... Ne, to ne, ale na tom jevišti, mě to, no, tak to, jo, jako to no, mě to baví. Je, tak ona to má určitou dominanci magii, a magii no. A tak dále. A to je jako pěkný vlastně si takhle zahrát v Národním divadle z Ypsilonky, to je no, osvěžení. Je to krásný. Docela herecky dobrý. Moc velký zážitek. No, ale pak ty jsi měl vždycky přesně obrácený roupy než já, že já jsem vždycky chtěl, aby za mě hrál kaskadéry ty civilní kusy, ale jak vždycky herci říkali, já nechci kaskadéra, všechno dělám sám, tak mě by nevadilo, kdyby to kaskadéry za mě odehrali dialogy jenom a já bych si vybral, který části budu hrát já. Ale ty jsi tohle dělal, nebo ty jsi byl tenhle ten herec, co chtěl, vím, že v tom, ve zdivočelý zemi, nebo v čem tam jsi jel na vlaku, nebo co? Tam jsem běhal po jedoucím vlaku, ano. No teď se také zabili nějaký kuci na vlaku, že jo, jsem čel. Jo, ale to byli blbci. No, ale ty jsi to tam dělal, že jsi běžel nahoře po těch vagónech, nebo co? A Bočan do dneška říká, že když to vidí, že to svírá hlavu, že to dovolil. No, oni se dost jako o tom bavili, že samozřejmě je to riziko, kdyby náhodou se něco šustlo, tak je ohrožený natáčení. No, no to ale... neohrožený, tak když ty se zabiješ na vlaku, tak je po natáčení. Tak je po natáčení, to je pravda. Takže mohl být konec. No. Ale jako dovolili to, tak jsem za to rád. Byl to zážitek, byl to hrajíc hrozný. No rajc to je, no tak když se to baví, tak je to rajc. No a ty máš syna jednoho? Ano, jednoho. Jednoho syna, jednu paní? Jednu paní a jednu dceru. A jednu dceru. Mám takový spořádaný klidný život. Jo, v podstatě už dlouho. A jak je to možné, nebo co se stalo? Nebo... Možná je to tím, že jsem málo doma. No to je možný. To je ta alternativa. To jsou ty lety, co pořád někde lítají, tak ta žena ho tak jenom zahlídá. No. Má to pořád takový romantický příběh. Ano, ano. Ježíš, pane, já tě ráda vidím. Ale to jsem se chtěl zeptat. Zase některý ženy to dráží, když ten chlap furt je pryč. Ne, tak vzhledem k tomu, že moje žena je na to zvyklá vlastně od začátku. Jo. Že už tak nějak jako věděla. Je vstřícná k tomu. Je vstřícná k tomu, věděla, do čeho jde. Jo. Tak jako my tohleto nemáme s tím problém. No tak je to štěstí tvoje trošku. No, velký štěstí, ano. Že jo. To jako bez debat. Protože, ono, když to tak popíšeš, co všechno děláš, tak to doma moc nenabudeš. Ne, moc ne. A tak jako samozřejmě, že také diskutujeme o tom, že je spousta věcí, které bych nemusel dělat. Jo. Já jí to slíbím. Ale pak to nedodržím. Jo. Většinou, no. Že já mám nějaký nutkání. Já se mám tenhle pocit, že máš nutkání. Mám nutkání. Jo. A ty jako nevydržíš, tak je třeba ležet v klidu, jenom? Ale jako docela už jo, taky. Učíš se to, jo? Učí se mi a začalo se mi to líbit, člověče. No. A z toho mám trošku strach. Teď je novej trend, jsem koukal, že lidi chodějí, teda začíná to v Británii někde, v pyžamu. Doma, nebo ven? Ne, ven. Ven. No, doma chodí hodně lidí v pyžamu, ale ven. Oni teda si kupují pěkný pyžama. Mm. Takový, jako že to vypadá jako šatičky, ale je to pyžama. To já bych musel na tomhle zamakat, to je to, co mám já. To je Halloween vlastně.
ale já to mám rád. Já mám takový jako pyžamo, který už něco pamatuje, v nemocích se mnou bylo a tak. Ale tak někdy si to užiju, že se ani neoblíknu, to nemáš? Člověče, no, ne, málo. Ne. Málo? Ty hned ráno vletíš do toho a jde. No v podstatě jo. A kam jdeš ráno, nebo co děláš? Jako ty vstaneš, nasnídáš se a vyběneš? Ne, nesnídám. To by... Jo, to zdržuje. Se nezdržoval. No, to zdržuje. Ježiš. Snídaně zdržuje. Takže já vlastně budík píp ideálně na první pípnutí. A ty si dáváš budík? Ano. To je prokázané, jak je to škodlivý. No, to je to tělo se lekne. Sám od sebe v pět nevstanu. No, v pět nesmíš vstávat. A víš, že to mě nenapadlo? Ne. Aha. Protože v noci se pinká. To nemůžeš, musíš stávat až ráno a máš počkat, až tě paprsky probudí. Když máš zatažíno, tak tě neprobudí. No. Ale teďko tak, když staneš pět ráno, něco máš, jsi tam včas, teď máš nějakou aktivitu, pak další a pak další a pak si jdeš večer lehnout, tak si jdeš lehnout v kolik? Kolem tak půlnoci. Kolem půlnoci. A jak prožiješ ten večer doma? No, to já prožívám jinde. No, ty seš jinde? No. V divadle nebo tak? No, v divadle takže nebo někde. Takže přijdeš, přijdu. Jdeš si lehnout ve 12 a na pátou si dáš zase budík. No. No to spíš 5 hodin. Co to na tohle říká tvoje paní? To je taky úmorný pro ní, ne? Když seš pak doma, když seš doma, tak seš taky takhle aktivní? No, jako když jsem doma, tak jako... No, ty se nemůžeš vůbec vzpomenout, když byl doma. Tak to je. Já vzpomínám, co jsem naposledy dělal doma. Jo, ale paní o tom neví, že jo? Tam mě přes den nevidí. No tak ale, ta moje paní by byla zoufala. Kdybys byl jako takovýhle... No kdyby mě, tak ona mě má proto, aby si mě prohlížela, ne? No tak u tebe se má na co koukat. No. To víš to, jako. Ale žena si může bere, aby ho viděla, měla, že jo? Si ho čochnila, mazlila. Zvláštní je, že když já přijdu domů, tak ta žena většinou odchází potom, no. Jo takhle, tak ty to máš možná rozesraný a nevíš o to. Takhle. Když přijdeš, tak ona odchází? No tak jako někdy to, taky má svoje koníčky, že jo. A ty to říkáš takhle, že má koníčky, a třeba má jenom jednoho koně, hele. No. Podle toho, co říká, tak jich má víc. Jo, takhle, podle toho, co chodí. Říká. Našití, hola, a co si ušila v poslední době? Začíná teprve. Začíná, jo. Třetím rokem, ne? Třetím rokem navlíkání. Jo. Prosím tě, tak to je hezký, jak jsi klidný. Jsi takový důvěřivej. Ano. Jo. Za důvěru jakost. No, ty jsi důvěřivý. Jsem důvěřivý, ano, jsem. Že jo. Pořád. Nebo ne, to na tobě hezký, i když může to být bolavý, no. Ono těmhle lidem se pak stane, že o sobě vědí nejmíň. To je pravda, no, ano, to se stává. Stane. A jaký koníčky má paní ještě, kromě těch koníčků, co si vyjmenoval, jako je šití? Šití, chodí tančit. Hmm. No jo. Dvakrát týdně. Ale... Čili ona dvakrát týdně tančí. Pondělí a středu. Mm-hmm. A v úterý šije. Ale dopoledne... tančí ještě... večer a dopoledne šije. No tak to máme už skoro celý týden zabitej a ještě tam je něco? Chodí se psem. Mm-hmm. Na procházky. Na procházky dlouhý. Dlouhý. Dlouhý, dlouhý. Dlouhý, jo. Dlouhý dvě hodiny a tak. Mm. Pes potřebuje taky vyběhat. Ne, to je jasný. Takže vy jste taková dvojice, no, to je zajímavý, aha. No a teďko poslední, co přijde od tebe, Martine, teda kromě toho, že hraješ tam divadle, tak co teď točíš? Já točím vlastně pořád seriál náš kriminální. Ty jsi si stěžoval, že se tam mění ty dialogy v rámci korektnosti, vy? Mm. To máš pravdu. To mě trošku vadí, no. To je strašná věc, že se jako hovoří slušně. Ano, hovoří se slušně a hovoří se vlastně jazykem, kterým nikdo nemluví. No. No. Takže vlastně místo, tady můžu říct to prdele. Tady to je jedinej pořad. Jo, jedinej.
Takže když se něco ostrýho stane a člověk řekne, a to už nepovažuji ani za sprostý slovo, jako do prdele, tak my musíme říkat Hinweisschuwix. Což u kriminalisty není úplně jako... To vypadá, že to je nějaký Němec, nebo no, co? Hinweisschuwix, to je vrah. Hinweisschuwix jsem nikdy ještě neslyšel. Schuwix. To neznáš? Hinweisschuwix? Ne. To je nejsprostší slovo Marka Ebena. A to je... ještě to Marek někdy korunuje Kruciš. Kruciš bych rozuměl, ale Hinweisschuwix, to by bude z němčiny, ne? Jo, určitě, my máme německou šéfproducentku. Ale Hinweisschuwix, když řeknete v českém seriálu, tak se divák vytřeští, co se vám stalo. No, ale je to furt lepší než do prdele. Není. Já si to myslím taky. Do prdele je daleko lepší. Ale tak na práci to pozoruješ, víš, že se ty dialogy tak jako podvolujou těmhle korektním nátlakům, korektním v uvozovkách. Ano, ano, v uvozovkách. Protože taky jsou nekorektní. Upravovat řeč, aby byla čistá, hezká. A mě to hrozně připomíná starý časy, to se taky tak opravovalo. Přesně tak, vždycky se takhle nějakým způsobem upravovalo něco. Ano, aby se hovořilo. Aby se hovořilo nějak a nikdy to k ničemu dobrýmu nevedlo. A myslím si, že teď je to samé. No. A je to samozřejmě i s narážkama, nebo s, no, prostě s legrací, s humorem. Je to vlastně takový jako no tak smutný. No, no co bože, dneska až přijdeš domů? No podle toho, v kolik skončíme. No, jo, tak domů se dostaneš v 10. Co je dneska? Je vlastně, jo, úterý. Tak, úterý. No. Paní je doma, tak já půjdu dřív. No tak ne, myslíš si, že je paní doma, ona třeba... Není... Ne, počkej, ne, ona šla s kamoškou na koncert vlastně. Jo, jo, máš pravdu, jo. Není doma. Je na Karlu Gotově. Znáš tu kamošku? Jo, jo, znám. Na Karlu Gotově. Jo. Šla na Karla Gota. Říkala... Do Outučka. Na Karla Gota? No. Se obávám, že Gott tam nebude dnes. Že tam budou sami dvě, no. Ne, to je jako na podsta Karla Gota. Jo, takhle. Já myslel, že ti řekli, že jdou na Goťáka. To bych asi nesežral. Ne? Tak už bych zase nejde. Ne. Martin Dejda. Martine. Děkuji. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Chilita. Naším milým hostem je Chilita, kterou právě vyrazili ze Stardance. Ano, přesně tak. Co tomu říkáte, Chili? Je to smutné. Já jsem dneska měla, nebo včera jsem měla tu konverzaci s PR vedoucím o České televize a říkám, já jdu k panu Krausovi a teď mě zrovna vyřadili. Já vůbec nevím, o čem budu mluvit, protože já vlastně je pravda, jsem to ještě smutná. Dřív, no právě. A on mi říkal, ty jdeš přece do show Jana Krause. Tam nemusíš mluvit. Právě. Tam si jenom necháš, aby ti skákal víc do řeči. A máš vyřešeno. No to je blbej, protože... My jsme... nebo vy jste byla domluvená dřív, než vás tady vyřadila. My jsme útulek pro všechny vyřazené ze státu. Protože já mám pak pocit, že jsem jako doma, víte? No. Ale, no tak to víte, tam rozhodují taky lidi. Oni teda v těch prvních fázích nemají takový vliv, ale nějaký mají, no tak vám dali míň, než dali těm druhým, nebo tak vy jste v tom hodnocení byla někde uprostřed? Já jsem byla předposlední, myslím. No, tak to už jste byla dole hodně. No, já jsem byla hodně dole, no. A vy jste tam měla prý nějakou nehodu s šatama předtím? Já jsem měla, ano, já jsem měla takovou nehodu s šatama a vlastně já jsem byla přinesla takový dárek. To jste hodná, dej dar, nepřines nic. No.
Já jsem přemýšlela chvilku. Kecáš. Jo. Tak děkuju. Jo, to je tvůj parfém, že? Děkuju. To je Martinův parfém. Dejdi. No, uvidíme. Jen tak... Děkuju. Já se úplně vedle vás chybuju, jen tak taková odbočka, jo? Ale já, když jsem vás viděla, tak se mi úplně zatajil dech, protože když mi bylo 14, tak jsem byla ve studiu 7. A měli jsme spolu rozhovor a já jsem tam mluvila o českých Vánocích nebo o vietnamsko-českých Vánocích. A pamatuju si, jak jste mi pochválil češtinu. A já jsem řekla, děkuju, já jsem z Příbrami. Tam nebyla... Pravda, kdo by to u vás čekal? Oni po tomhle rozhovoru mu ten pořad zrušili. Jo. No, každý... Korektně. Ne, zpátky k vám. Já jsem právě přemýšlela, co přinesu jako dárek. Říkala jsem si, že přinesu nějakou pochoutku, to se úplně nabízí, že jo? No, a vy jste kuchařka známá. No právě, a spruk jsem řekla, jak vám přinesu nějakou bizarnost vietnamskou. Jo, a kravina, to asi vás mají rádi. Ale já jsem si říkala, že naposledy, když tady byl kolega Berkej, tak tady strávil půlku rozhovoru tím, že vám servíroval chleba s ibiškovým máslem. No, já to mám rád. A já se s váma chci spíš povídat. Takže jsem vám přinesla svoji kuchařku tady. Dobře, děkuju. Špetka čili. Máte doma kuchařku? Kdyby náhodou, my bychom si ji potom půjčili pro paní. Pak tady mám pro vás... Neboj se, ona stejně bude šít furt, takže... To je taška Dido Petržele. Aha. Na pasivně agresivní komunikaci, takže můj máma ji má moc ráda. Na třeba, pasivně agresivní komunikaci. Do Petržele, že víte, jako když jdete třeba nakoupit a chcete, aby třeba vás nikdo nepředbíhal, nebo aby vás nikdo na vás moc nemluvil. Tak mu ukážu, jdi do Petržele. No, tak jenom takhle ukážete, ale vy to nepotřebujete, vám stačí. Ne, no, váš nestačí. Já mám takový Petržele. Já mu ukážu Petržele a on... Ale každopádně, když se bavíme o té sukni, tak tady jsem vám přinesla právě kousek té roztrhané sukně. Tohle je, prosím vás, oficiálně nejslavnější sukně na Praze 7. Tak. Prosím vás, popište mi, co se vám to tam přihodilo? Vy jste se zmítala nějak v tom kostýmu, nebo co? Ano, mě se vlastně zasekla, my jsme tam měli šály jako rekvizitu, chtěli jsme se houpat na šálách a mě se ta sukně, ten tyl vlastně zasekl o tu šálu. Můj tanečník, který Kuba, ji chtěl velmi akčně jako strhnout, tak se roztrhla a my jsme se o ní pak hezky klouzali. Ale vy vlastně víte, jaké to je spadnout v živém přenosu. Jste přišla nějaká nabouchaná, ne? Ne, já jsem si počítala vašeho rešeršistu, že? Jo. Říkám, kde já se mám prozradit a všechno, teď uděláme výměnný obchod. Jo. Vy jste taková nabouchaná. Ale prosím vás, vy to děláte na Instagramu nebo kde, že jo? Ano. To vaření. To je takový váš dominantní produkt, ale vy jste byla v tom Survivoru a Masterchefu a každý show vlastně. Tohle byla jediná, kde jste nebyla. No, ale ještě to jsem nebyla ve výměně manželek. Ale to vlastně máte taky za sebou. Je vidět, že jste se narodila tady už. Jste se narodila tady, že jo? Ne, já jsem tady od malička, jenom. Od pěti let. Od pěti let, jo, já myslím, že jste se tady narodila už. A vy máte bratra? Mám bratra, ten se tady narodil. Ten se tady už narodil. Ten mluví česky s vietnamským přízvukem. Ne, vietnamsky s českým přízvukem, obráceně. Jo? No, ale tak vy jste tady od pěti let a byla jste v Příbrami nejdřív. Ano. Jo? Tam jsem vyrůstala. No, ale no tak ono dneska to už je celá taková komunita český Vietnamci, vietnamský Češi, že jo, to je něco... Každá vesnice má svého Vietnamce. Přesně tak. Co tomu říkáte? Nám to vychází podle plánu. Ale já jsem za to vděčný, že tam máme. Máme otevřený večer, hele. Co byste bez nás? No, a vždycky si každýho, kdo je na venkově, říkám, máte tam Vietnamce ve Vietnamu? Říkám, no, samozřejmě. A jak vypadá váš tradiční nákup ve večerce? Co si tam kupujete nejčastěji? Když k nám chodíte teda. Koulíte očima, hele. Co zase byste ráda? Ne, to já si jenom takhle ze zvědavosti, jak vypadá váš... No to, co potřebuji, tam kupuju. Ale on tam má všechno. On má smíšený zboží, všechno.
a nikdy nemá zavřeno, že? No skoro nikdy nemá zavřeno, má tam všechno. On dokonce jednou jsem měl něco s nohou nebo s rukou, jak jsem se šel podívat tam vzadu, protože tam má různý takovýto. A on tam měl i ty stahovací právě věci takhle na klouby. Tam opravdu všechno, on výborně vychytá, ale myslím, že to je dar vůbec Vietnamců. Co tam tak bude potřeba, co tam tak lidi budou kupovat? Otvíráky, baterky, to všechno tam je. No to máme všechno nastudovaný. Jo. No, přesně tak. Jak a my máme na všechno, máme tygří mas, a to, ta se dává úplně na všechno. To vím, to vím. Vás bolí hlava, tygří mas, máte zlomený srdce, tygří mast, prostě jako všechno. To vím, na všechno. Vypadnete ze Star Dance, moje máma mi poslá tygří mast. Takový den. Abyste se vykoupala. Že se potřete celá, jo. No, ale prosím vás, ale tak tam vznikají určitý komplikace, že jo, tý vietnamský tradice a toho českýho prostoru. Četl jsem, že klíčová je rybí omáčka, nebo co? Ano, klíčová je rybí omáčka, protože to je... Ta vám musí chutnat takzvaně. Když jako no. Třeba přivedete partnera a on by řekl, že mu to nechutná, tak je doma zlé, jo. To je takový test vlastně. To je test. To je takový test, to je návod. Mě se často lidé ptají, jako návod, jak zbalit Vietnamku. Tak říkám, nauč se čichat k rybí omáčce. No to je docela tučná cena. U toho blažení. A vy máte rád rybí omáčku? Ne. Já mám češku. Jo. Ne, tak z jaký ryby to je? Z mrtvý. To vím, ale z jakýho druhu? Většinou jsou to... Tak různě většinou to bývají sardinky, anebo je to takzvaný kábong, ale to nevím, jak se řekne česky, taková speciální jako druh. To tady asi nemáme. Ale sardinky vlastně. Sardinky. No a to je rybí omáčka. A proč je to klíčový? Jako... Je to klíčový, protože to je vlastně ochucovadlo číslo jedna ve Vietnamu. My vlastně nepoužíváme tolik sůl, my vlastně většinou do všeho cpeme tu rybí omáčku. A to je právě ta specifická vůně, když vstupujete do vietnamské domácnosti. Aha. Ano. Pro vás je to exotika, pro mě je to domov. No, ale vy jste někde zmiňovala, že je velký rozdíl, když mladí přivedou svý partnery k rodičům, česká ano. Dvojice a vietnamská, nebo česko-vietnamská a jenom česká. Že ty český přijdou a pak si jdou někam do pokoje, zatímco vy jste zmiňovala někde, že vy když přijdete, tak vlastně přicházíte i do té rodiny toho partnera s tím, že budete pomáhat té hospody. Ano, přesně tak, protože my jsme vlastně jako Vietnamky trénované od malička, proto jsou podle mě Asiatky tolik v kurzu, že jo? Protože oni od malička jsou vlastně trénovaní a vedení k tomu, aby vám jako sloužili. To znamená, že když přijde Vietnamka k vám na návštěvu, tak můžete vlastně hned jako říct, hele, umím vymov okna. A ona řekne, jasně. A ještě udělá to jako s radostí. Myslím, no? Že to popisujete nějaký zázrak úplně. Nebo je to tak, no. Takže ne, my jsme opravdu vedení k tomu, že když přijdete, tak automaticky se zeptáte i třeba při prvním setkání, s čím vám mohu pomoct. Pomoci. No a to se u nás bere jako jenom zdvořilostní otázka. No, u nás ne, u nás vlastně i třeba vietnamská tchyně, tak ta to automaticky očekává. Že ona no, to očekává. Že když její syn si přiveze nějakou dívku domů, tak ona automaticky vlastně očekává, že ona se objeví a hned jde do kuchyně, hned jako pomáhá s vařením, hned je prostě užitečná. Takže proto vlastně opravdu... No ta tchyně jí řekne, teď udělej tohle. A ona přijde zase ještě někdy tahle tak udělat? Ne, no, záleží na vás, jestli jí to za to stojí, že jo? Jo. Ale jo, je to prostě taková tradice. My to považujeme za takovou jako... Takovou, ale to je opravdu jako vidět ten rozdíl těch kultur, protože mě kolega zase vyprávěl z divadla, nebudu ho jmenovat, že se ženil, měli svatbu doma, uklízelo se po obědě, on chtěl pomoct s tím nádobím, že ho odnese do kuchyně, vstal, uchopil ten talíř a ten jeho otec ho takhle chytil za ruku, říkal, sedi si! Uděláš to jednou, budeš to dělat do smrti. Jo. Jo? No, úplně jiný pohled, jo. No to je, a je tam nějaká komplikace třeba v těch vztazích Vietnamka, Čech, nebo Vietnamec, Češka, něco, co tam je takový háklivý?
Háklivý. Jako protože vycházím z toho, že zázemí máte vietnamský rodiče, když si představím. No takže tam je něco citlivého, co třeba Češi nevědí, nebo naopak něco zase citlivého pro Čechy, co Vietnamci nevědí. Jestli... Tak těch oblastí je spoustu. Já si myslím, že každý jako chlapec, pokud chcete chodit s Vietnamkou, tak musíte absolvovat podle mě tak jako půlroční trénink. Opravdu? Školu, přesně jako tak. V čem? No, abyste se připravili právě na to setkání s těmi vietnamskými rodiči, protože když si vezmete vietnamskou ženu, tak vy si musíte uvědomit, že si s ní berete celé příbuzenstvo. Jo. No, ano, a všechny jeho problémy. A co kdybychom jako byli nedostupní? Nedostupní, jako myslíte? No, by nevěděli, kde jsme, jako. Jako, že byste se nikdy neobjevili? Že byste byla jako Kolombová žena, jo? Nebo jak to myslíte? Neberte to, představte si, že jsme partneři, a bych řekni doma naschle, že se uvidíme někdy, ale teď nevíme kdy, a byli bychom někde jinde. Ne, to máme takovou širkou síť, že my si vás najdeme všude, že jo? A jak hledáte, hele? No tak my máme prostě síť takový... No máte v každý vesnici toho. No právě. No pojď, jo. Je tu nějaká věc. Já jsem se vás zeptala, jak vypadá váš nákup, ale já vlastně vím, jak vypadá váš nákup, že jo? To máte od svých lidí, jako? No jasně. Fakt, jo? No, tak si dávejte pozor na co mi dneska řeknete. A je přišla už vidírá, dobrodějka. Ne, to aby vám jenom, prostě maximálně se vám objeví taková banda malých mužíčků. Uprostřed noci. No ne, tak já si to umím představit, je to daný a rozdílnost kultur a tak dále, tak... Obě ty strany musí respektovat to, že tam je určitá rozdílnost, že jo? Ano. Tak se trošku můžou přizpůsobit. Ta česká jsou... určitě. No, ale pak jsou věci, které se nedají přizpůsobit, nebo je to už moc v rámci těch zvyklostí, ne? Tak záleží, jak konzervativní rodiče máte, protože no. Třeba ti moji, ty jsou jako liberální, protože musí, protože se na to jako zvykli, ale jsou rodiče, kteří třeba přesně jako nechtějí, aby to jejich dítě mělo českého partnera právě, protože ta vietnamská komunita hodně lpí na těch tradicích, ano. Na rodině a pokud si k sobě pustí jako velkýho bílýho kluka, který vlastně nerespektuje ty tradice, tak najednou vlastně je tam takový jako chaos, porušení. A vlastně ten respekt ve Vietnamu je hrozně důležitý, třeba když oslovujete někoho na ulici. Ve Vietnamu, když se mě zeptáte, jak říct ahoj, tak vlastně nic takového neexistuje, protože vy, když vidíte nějakého člověka na ulici, tak nejdřív musíte jako si tipnout, jak starý asi je. Nejdřív řeknete, o, muž, žena, pak jak starý je, ale nejenom jako kolik je vám zhruba let, ale jestli jste starší než moji rodiče a o kolik starší, nebo mladší než moji rodiče a o kolik mladší. Si musím všechno říct, když někoho potkám. To jo. Musím, přesně jo. Tak. A na základě toho, a na základě toho zvolíte právě zájmeno. Na takže, základě toho zvolím zájmeno? Přesně tak. To oslovovací. Ano, to oslovovací. Takže třeba u vás bych řekla, že jste... Ona řekla, u vás bych řekla, že jste... A já jste dělá, že budeš vracet. No, počítá. Ne, já bych vám řekla čau, čau, bak, kraus. Čau, čau, bak, kraus. No, to, to mě neodvazuje nějak. No, to je jako... Dobrý den, strýčku, kraus. Jste si mě nadspala do rodiny, hele. Čau, čau, strýčku, krauzi, hele. A proč strýčku, proč ne pane krauzi? Ne, tak strýčku, no tak zase, záleží, neexistuje jakoby pán, že musíte jako, že pán už je jako, že byste byl o hodně starší než moji rodiče, jestli jo, chcete, klidně vás tak... Takže strýček vlastně. Je to jako lepší, a jo, kdyby ano. Bylo čau, brácho, krauzi, tak jako, že jsme mladí, jo, nebo co? No, tak ono to tak třeba někdy je, že když vidíte ženu a řeknete, je, tak ta bude třeba starší než moji rodiče a řeknete čau, čau, bák a ona řekne ne, říkej mi jenom ko, takže já jsem ne starší teta, ale mladší teta. Jo, že vlastně jako si řeknou, ty jsi mě typla špatně. Takže to si představuji, že přijde a řeknu, než mě řekněte ročníky, já rozumím. Aby jsme si spolu mohli popovídat. A jak to mám odhadovat? A teďko, když mu řeknu svíčku a on se cítí jako bak, nebo jak se to říkalo, tak se urazí? No ne, tak neurazí se. Když mu řeknu mladším, tak se neurazí, ne? Mladším zájmenem. No to ano, většinou se neurazí. No. Ale ve Vietnamu je jako normální, že vždycky se zeptáte na věk. Nebo neřeknete, kolik je ti let, ale řeknete, v jakém roce ses narodil.
Ano. No to je vlastně se zeptat na věk. No, co máte v plánu ještě? Co mám v plánu? Mám v plánu dál vařit na Instagramu. Dál dělat takový, jak říkám vždycky, svůj dementní humor. A máte docela dobrý humor. Jsem ráda, že máte stejně špatný humor jako já. A no a dál bych chtěla dělat to jídlo taky, ale myslím, že trošku zase jako s nějakým přesahem třeba jako do výživy, něco jako třeba nějakou spolupráci s farmářema, prostě dát, poskytnout ten svůj prostor třeba i lidem, kteří jako mají to řemeslo, který se nějakým způsobem týká toho vaření, který tomu rozumí víc než já. No tak to je krásný, tak vám budeme držet palce, ať se vám daří. Čilita! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vojtěch Danihel. Pan Vojtěch Danihel je lékař, který byl jak dlouho v Německu? 8 let. 8 let. A jak je to dlouho, co jste se vrátil? Od ledna tohoto roku tak jsem převzal ordinaci praktického lékaře v Krušných horách. Rádnou jsem přines i dáreček, to je vlastně naše každodenní práce. Je to test na okultní krvácení ze vzorku stolice. Možná už to znáte. Kdo by to byl řekl, že kousek, jak to máme zůstat korektní, exkrementu dokáže zachránit život. Já vím, a tak jste přišel nabitej humorem, jak je vidět. Nepočkejte, ale ještě musíme dovysvětlit jednu věc. Vy jste byl v Německu 8 let. Já jsem, když to vezmu od začátku, začal jsem v Čechách, pak v roce 2015 jsem došel do Německa. A to se šel kam, ale? Já jsem začínal jako anesteziolog, takže jsem uspával lidi, pracoval jsem na jednoce intenzivní péče, pak jsem šel... Ale kde to bylo? Začal jsem v Karlových Varech, pak v Plzni jsem pracoval v fakultní nemocnici. V roce 2015 jsem odešel do Německa, kde jsem se vrátil zpátky k tomu ARu, znamená uspávání lidí plus ta intenzivní péče. A kolem roku 2020 tak jsem opustil nemocnici, začal jsem se věnovat praktickému lékařství nejprve v Německu. A v kterém městě? Markedvic, to je kousek za Chebem. Dojížděl jsem z Karlových. A teď jste se ale přesunul do obce. Já jsem z Karlových Varů a měli jsme chalupu v Krušných horách a vlastně vrátil jsem se tam, kde to mám rád, do Perninku. Pernink to je zhruba asi 20 km od Karlových Varů. Perning. Kolik to má obyvatel? Asi 650. 650. Doufám, že mě pan starosta neubude. No a teďko jste se tam vrátil, to je jako docela kuriozní příběh, jak doktor český doktor do Německa. Standardní příběh, ale že přijde taky z Německa do Česka, je docela kuriozní, ne? Je to docela kuriozní, jako ale nejsem rozhodně jediný, znám jich víc a já jsem si teda vybral ještě takovou, řeknu, ta kuriozita toho mýho příběhu, že jsem si vybral takovou menší obec, respektive vesnici, respektive do toho mýho oboru patří 4 vesnice. No a potkalo se několik věcí dohromady, protože já dělám i horskou službu právě v té vesnici na Plešivci a kolegové z horské služby mě přesvědčili, pak pan starosta, respektive 4 starostové se z těch všech obcí krásně v tomhle tom zafungoval, vlastně i Karlovarský kraj. No ale jak vás přemluvili, jako čím? Jakože vám říkali, pojď tam dělat doktora. Víceméně, protože tam byl skvělý pan doktor, který už odcházel do důchodu a neměl za sebe nástupce. Aha. No a takže jsme se domluvali, hledali nástupce, už to několik zájemců předtím odmítlo. No a mě to tam pořád lákalo, protože to tam mám rád. A teda to místo? Mám rád to místo, ty hory, ty lidi tam. A jedna z mých podmínek, prostě, nebo prostě člověk má rodinu a tak dále, nechtěl jsem ohrozit rodinu, takže prostě chtěl jsem mít hezkou ordinaci. A vlastně Karlovarský kraj a VZP v tom zahráli určitou roli, že to prostě bylo tak, aniž bych ohrozil rodiny. No a že to vybavili tu ordinaci nějak. Máme to hezky vybavený. Vlastně teďka i koncept v republice, říká se tomu venkovské lékařství, kdy se vybavují ordinace nebo jaký určitý standard, tak aby jsme v té ordinaci zvládli plno věcí. Aniž bychom ty lidi museli hned odesílat do nemocnice. Někam posílat. Ono časem budete chodit zase s tím kufrem.
UFR je super. Já, když jsem začínal v Německu dělat praktika, tak jsem tam byl asi třetí den a najednou přišel fax jedný paní v domově důchodců, je špatně, tak mě šéfová tam vyraž na domácí návštěvu. Nikdy jsem to nedělal. Říkám, to byla první návštěva první u německého pacienta. Já jsem dělal do té doby na ARu, takže prostě za sebou celý komplement nemocnice a teď najednou v ordinaci. Dobře, vyrazil jsem fonendoskop, igelitku, šel jsem. Na vrátnici, co tady děláte? Přijel jsem oktávku, česká značka, chlap s igelitkou. Říkám, jsem no, doktor. To vypadá, že jdete šmelit. Přišel, tak jsme si to teda vysvětlili, přišel jsem k pacientovi, ten teda bohužel už byl po smrti, protože byl to... Jsem vybral hezkou příhodu. Přesně. No, bohužel v mém oboru to dost často bývá, ale tak samozřejmě teda napište papíry, ale říkám, ty s sebou nemám, až tak teda přijďte za 2 hodiny. Tak jsem teda odešel a za 2 hodiny se vyměnila směna, já přijel modrou oktávkou s igelitkou a znova. Já jsem doktor, jdu tady dělat ohledání. Takže jsem si teda pořídil brašnu a s tou teda brašnou už to desnáš. Jo, no. Že jste si pořídil brašnu. No, ale jaký je rozdíl německý a český pacient? Jsou si podobný, jo, němečtí pacienti, když tam teda nějaký německý byli, protože tam je hodně cizinců všelijakých různých národností. Ano, národností. A jsou takový uzavřenější, chvilku mi trvalo, než jsem mezi ně pronikl. Taky jsem si to trošku zkomplikoval tím, že protože v tom stejném týdnu, kde jsem dělal tu návštěvu, tak onemocněl kolega, takže se najednou ze dne na den jsem seděl sám v ordinaci proti mě paní Weiss se svým takým trochu atypickým knírkem. A, s atypickým knírkem. No, takový po stranách tady uprostřed. Jo, jo. To má takový rozjařený úsměv, když takže. A paní Weiss přišla na konzultaci výsledků a já tak na to koukám roce a to nebylo jako špatný a říkám, akorát tady máte vysoký cukr, tak blíží se vám cukrovka, tak radši neomezte přílohy, nejeste brambory a tak dále. Jak brambory? Říkám, no tak jako můžete, ale míjíme jenom brambory. Do večera věděli všichni, že tam je nový český doktor, tady zakazuje brambory. A sestřička, to nemůžeš jim zakazovat, co si vypěstujou. No jo, to je pravda, oni si vypěstujou brambory. Já jsem vlastně byl na Bavorském venkově a tam opravdu to, ty sedláci, těch tam bylo hodně, každý tam si to usedlo, tak tam právě měli samozřejmě ty hospodářství, zvířátka a tak dále, v nahoře v kamelíku svoji babičku, kterou jsme potom vždycky objížděli na ty domácí návštěvy, protože velký rozdíl je, že v Německu, aspoň v tom regionu, kde já jsem pracoval, jsou hodně žádaný domácí návštěvy, protože opravdu tam mají, oni se dožívají obecně hodně vysokého věku, takže tam mají hezky se některý starý o ty svoje babičky, dědečky, takže jsme tam vždycky dojeli do toho. Místa do toho. A šli jsme se na ně podívat. Do toho, jo, aby je nemuseli vozit. Aby nás nemuseli vozit. Na tu. V Čechách se chodí míň. Na ty domácí. Ale a jak je to s nemocností a tak? Je to stejný? No, Němci jsou na sebe hodně opatrný. Tam ty neschopenky lítaly, to bylo neskutečný. To v Čechách prostě, já jsem seděl třetí týden na obvodě v tom v Perninku, zpětě v Horní Batně, jsem měl podobu rekonstruce. No a byl čtvrtek a já od pondělka nedal ani jednu neschopenku. Tak jsem byl úplně zoufalý, co budu dělat, jak tady nechodí lidi. No, to vypadá, že tady něco nefunguje. Přesně, v Německu jsem jí dával 20 denně a tady najednou nic. Tak jsem volal klukům, pan doktor Hinek, tak kousek v Ostrově větší městě, a on říkal, neboj, do těch hor ty virózy přicházejí později. Měl pravdu a za týden už byla plná čekárna, ukladil jsem se, už tam byli pacienti, virózy. No ale tak máte tady taky nějaký speciální pacienty? Asi máte, ne? Tady. Pacienty tady. Jako v obci, myslím. Jo, v obci, speciální pacienty. To jsem šel tady jako. Minimálně jednou bych tady našel. Taky našli někoho, ale... V každé obci se najdou speciální pacienti. No to bývá, jo. Pak jsou takový ty, co chodí často, že jo? Co mají potřebu být u doktora denně. Jo, hodně často máme, protože tam máme obrovskou vietnamskou tržnici a chodí nám tam... A chodí nám tam pan Mao, který vždycky zásadně, on je překladatel. My mu říkáme tak, protože s tím mám největší problém, protože ty jména mi dělali obrovský problém, zatím jsem se to ten 3/4 roku nebyl schopnej. Takže když si volají o léky, tak musím říkat, prosím, rodné číslo, podle jména já vás nenajdu. Ale dobrý je, když se naučíte Nguyen. Jo, protože když se naučíte Nguyen, tak máte pravděpodobnost 90%, že právě, to budou máme hodně. To je takový vietnamský Novák. Právě. Jo. Těch tam mám 50 a teď právě... Vy tam máte 50 Nguyen? Minimálně. A... Opravdu? Ježiš, to je za Nguyenová, no tam. Ale já mám rád, oni jsou fajn. Jo, to já proti ním nic nemám, ale mít 50 Nguyenů, kdo se v tom má vyznat? Ještě, proto je vždycky, když volají, tak chci rodné čísla. Rodné čísla jsou různě starý, že jo? Teďko tohle je mladý Nguyen, syn starýho Nguyena. Oni tam jsou ještě rodné. Tenhle Nguyen měl křipku a tenhle ten ale bohužel je na tom hůř a tenhle se včera narodil, že jo? No,
No ne, ale tak to Nguyen se nedá používat jako jméno, tak k tomu se musí říkat ještě to křestní. Nezáleží, protože někdy je to příjmení a někdy to je jméno. A, to to poznám, a podle čeho to poznám? Že má v ruce něco, nebo co? Ne, podle toho, v jakém pořadí to je napsaný, že jo? A může být Nguyen Nguyen? Může. Může? Může být. No, to je jako novej novák asi, no. No, ale tak na druhou stranu, tak vy jste v horách vlastně. Dá se říct? Dá se říct v českých horách. No. České hory, no, tak, no ale tak ty lidi by tam měli být zdravější. No, měli, ale... Nejsou. Přesně tak. Tak ty hospoda, cigárko a tak. Jo, takhle, že si to malinko devastujou sami. Přesně tak. No tak jste tam rád potom, jsem co jste, rád. Co jste se vrátil? Je tam hezky. Jo? Hmm. No ne, tak vy jste kdysi sám agitoval za to, že ty německý poměry jsou lepší finančně. Přesně tak, tak ano, když jsem odcházel v roce 2015, tak ta finanční stránka byla hodně motivující. Já jsem si koupil nový vysavač a můj kamarád, co dělal v Německu, přijel novým autem. V tom stejném týdnu jsme si to oba dva pořídili a tak nějak mě to trošičku nakrklo. Byl takový divnej týden. Byl takový divnej týden. Tak jsem teda šel do Německa, tam to teda bylo po téhle stránce fajn, ale po těch 8 letech už mi to tak nějak... Něco mi tam chybělo a rodina, děti a hlavně třeba ten praktik v tom Německu má otevřeno až do večera, třikrát týdně do 6 a bylo to mi to takový dlouhý. A skvětla se tahle příležitost, tak jsem ji vyzkoušel. No ty začátky v Německu teda byly krušný, no. Jo, krušný. No hlavně tou řečí, já jsem ji úplně nevládnul a když jsem teda začal na tom ARu, na té anestezii, tak asi po týdnu mi říkají všichni, hele jako dobrý, jen si dej pozor, říkáš Einschlafen, Einschläfern utratit, ať si to nepamatuje. Nebojte se, já vás jenom utratím. To jsme si takovýhle niance vysvětlili a už to bylo lepší a lepší. No, tohle teda je smrťák, co jste teďko popsal. Taková opravdu pikantérie jazyková. Bohužel ten náš obor to no. No, ten obor, jo, takže tam byly takovýhle drobnosti, no a tak to jste vychytal po čase. Jsem to vychytal a pak jsem si zase našel novou výzvu. Takže jsem teda začal dělat to praktika, do toho vlastně dlouho, celou dobu děláme horskou službu na tom Plešivci, tam je to taky. To vás taky baví? To mě taky baví. To je vlastně i tu, díky tomu, jak jsem dělal jako áro a horskou službu, to se docela hůř kombinovalo, protože byly víkendové služby v nemocnici, pak ještě na Horsku. Doma to bylo občas trochu těžší. To těžší. A vy jste ženatý, máte děti? Mám ženu, mám manželku, tady tři děti. Jo, tři děti. A co vaše žena? Chodí na kurzy šití? Chodí hrát volejbal. Volejbal? Tancuje takhle po týdnu? No vy se asi vidíte často, ne? My se vidíme často, pokud teda na znání jde hned. No, tak ona furt někde uspává. Jak uspává? Tu nejmladší. Nejmladší dceru. Dceru, já myslel, že anesteziologku. Ona je zubařka. Ona je zubařka. Aha, a taky tam? Ne, ta zatím ještě na mateřský. Dělá v Karlových Varech. Aha. No a tak jste zpátky doma, tak ono to za to stojí trošku, bej doma, ne? Je to fajn. Jo. Všechno má své výhody, nevýhody. Občas se mi potom Německu zasteskne, ale ne často. No tak vás tu vítáme. Děkuji. Vojtěch Danihel. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.